Zkrátka čeká, takže začít nahrávat. A jdu to tedy spočítat, takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Vidím 15, takže ještě jednou 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Takže 15, pro 15 lidí by měl být server, já tam pro jistotu dám 16, kdyby se náhodou něco dělo. Do přihlašováku závod hodím za chviličku odkaz na server, teda heslo na server. Takže ho založím, aby se mohli hráči připojovat. Jdeme na to, online, vytvořit. Takže takhle, online, založit. Dneska nás teda čeká okruh, jak už vidí lidi na streamu, Le Bugatti, je to část světoznámého okruhu Le Mans. Čeká nás závod na 25 kol. Tak, maximum grid size si dáme teda 16. Takhle. No, car class LMP2, jak jsem už řekl, dneska nás čeká tady poslední závod týhletý série. Bez tréninku, kvalifikace klasicky 20 minut, warm-up pouze při resetu závodu. Takže takhle to máme, condition máme, restrikce. Tak, pokud se nepletu, tak tohle to vypnout. Vozy LMP2 můžou využít kontrolu trakce, takže kdo ji bude chtít, může ji využít, všechno ostatní vypínám. Mechanické poruchy tohle máme, takhle, off, well, jasný. Tak, vypadá to, že to máme, ještě pro jistotu takhle rychle kontrola, 25, 20 minut. Tak, založit a heslo zadáme. Tak, teď ho rychle postneme do přihlašováky závod. Tak, máte to tam, můžete se přihlašovat. Máte tam dané heslo. Tak, a jdem na to. No, a pojďme si tady projít ještě jednou, co nás dneska čeká. Vidíte, nahoře máte obrázek dnešní trati, jak jsem řekl, Le Bugatti trať, velmi těžká technická trať, myslím si, že dneska si užijeme asi jednu z nejtechničtějších a nejtěžších tratí vůbec v celém seriálu série LMP2. Opravdu, jak vidíte už podle toho profilu té tratě, dneska závodníci opravdu vyzkoušejí své technické možnosti a zdatnosti na plnou míru. Čeká nás tedy 25 kol, kvalifikace 20 minut, warm-up 5-minutový při resetu závodu, počet kol jsme řekli teda 25, povinný box ne, základní setup auta ano a penalty ano. Jedeme poslední závod ze třech závodů této série, vidíte tam průběžné pořadí, na prvních dvou míst, nebo na prvním místě se dělí s stejným počtem bodů 37 Mali a Toxic, což jsou vlastně favorité na získání mistrovského titulu po dnešním závodě, takže samozřejmě to jsou asi největší favorité, ale samozřejmě je to tam také ještě dost otevřené, třeba z pozice Marka nebo Jareny Můčkové, kdyby třeba Máli nebo Toxic nedojeli, což i to se může stát, protože jak říkám, Le Bugatti je velmi těžká trať, tady je to opravdu hodně přísné na penalizace, takže můžete dostat velmi lehce penalizace a může vás to diskvalifikovat. Takže může se stát cokoliv, ale největší pravděpodobností vítězem mistrovského titulu může být, pokud to dobře dojede, aspoň na nějakých slušných bodech, Máli anebo Toxic, samozřejmě necháme se překvapit. Tak, závodníci se nám už teda pomalu schází, já se pomalu teda přepnu na server, jak to vypadá, takže máme tady 14 lidí ze 16, pokud jsem to říkal správně, ještě to prostě to spočítám, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, takže 15 by nás svých mělo být. 15 už vidím, no super, tak lidi se scházejí velmi pěkně, to se mi líbí.
Takže připomínám, budete mít možnost vy jezdci poslouchat můj komentář, pokud nebudete chtít, samozřejmě stačí tlačítko na mutnutí, samozřejmě to je čistě na vás, pokud vaše nervozita to vydrží nebo ne. A ještě bych chtěl zdůraznit, než rozjedeme server, poslední důležitou věc. Chtěl bych apelovat na všechny závodníky, aby důsledně dodržovali pravidla závodu, což znamená žluté vlajky a hlavně modré vlajky. Jede se tady o mistrovský titul, jsou tady lidi samozřejmě, kteří opravdu budou asi o dost rychlejší než třeba někdo z vás na těch posledních pozicích. Takže opravdu koukejte do zrcátek, tolerujte modré vlajky, protože ta trať je velmi krátká. Myslím si, že se to začne předjíždět okolo už velmi brzo a byl by dobrý, kdybychom tady opravdu hráli fair play. To samé, jak říkám, ta trať je velmi náročná na penalizace, takže dávejte pozor na odstupy. Když do někoho vrazíte, můžete stát, že prostě ho vyrazíte do té šikany a jemu to dá penalizaci, takže na tohle to opravdu dávejte pozor. Hrajeme fair play, snažíme se a o to tady hlavně jde. Takže jo, jestli teda můžeme rozjet, jestli jsou všichni připraveni, poprosím tady hráče, aby dali tlačítko ready, abych viděl, jestli jsme všichni připraveni v pořádku. Takže až se nám to tady odpalcuje, tak se vrhneme do dnešního závodu. Vypadá to, že jsme všichni připraveni, takže já ještě tady udělám rychlou kontrolu, rychlý audit nastavení serveru. Tohle máme, trakce povolená nebo schválená, tohle máme, takže jo. Takže jdeme na to, dámy a pánové, přátelé, diváci na streamu, závodníci, přeju vám hodně štěstí. Poslední závod série LMP2 na okruhu Le Bugatti je tu před námi. Takže načítáme se na server, doufejme, že první načtení se nám zadaří. Tak, jak už vidíte ze samotného náhledového obrázku, tak trať je o délce 4,3 km. Tak, vypadá to, že jsme načtení, ale vidím tady jenom 14 lidí, takže někdo se nám nenačetl ještě. Takže doufám, že ten dotyčný se člověk samozřejmě bude mít možnost se ještě donačíst během kvalifikace. A my už jdeme tedy sledovat, jak se bude a co se bude dít na trati. Tak, jdeme na to. Já si tady přepnu nějakého jezdce, kterého si vybereme na projetí trati. Tak, takže tady na těch předních pozicích tady máme třeba Bulldoga. Takže si to omrkneme s Bulldogem, jakmile nám tady prokrouží tu zahřívací část toho okruhu. Tak, měl by nás být 15, ještě někdo chybí na serveru, doufám, že se nám stihne během kvalifikace načíst. Právě teďka nedokážu rychle kontrolovat, kdo to je. Tervyho tam nevidím asi. Ne, Tervyho tam vidím. Nevím, nemůžu to teďka rychle zkontrolovat, ale doufám, že se ten dotyčný načte. Má na to dostatek času. Tak a my už půjdeme do ukázky dnešní trati zde na Le Bugatti, jak jsem řekl, okruh o 11 nebo o 10 zatáčkách. Setupy by neměly být zaplý, aspoň doufám. Neměly by být. A nebo jsou? Aha, jsou, tak to se omlouvám. No, ale já předpokládám, že stejně nikdo nic nenastavoval, takže by to mělo být v pořádku. Tak, teďka jsme to trošku zameškali, takže já se tady musím opět
namáčknout. Takže jsme na začátku trati, jsme zatáčce nebo v sektoru číslo 4, pravotočivý, velmi rychlý úsek, který velmi, velmi lehce vynáší. Tady je potřeba opravdu být velmi opatrně na plyn, na výjezdu a hnedka potom nám tady Lucky Pepe Frog přijíždí do sektoru číslo 5, což je levotočivý sektor, který přivádí na takovou delší rovinku a přivádí do sektoru číslo 6, dvojzatáčka na pravou ruku, která se nezdá, ale když se trefí dobře nájezd, tak tady můžete získávat poměrně dost času. Přijíždíme opět na jednu z nejdelších rovinek na okruhu Le Bugatti a přichází asi ten nejtechničtější, nejtěžší úsek, sektor 7-8. Vidíte, že je velmi těžký, protože tady musíte zároveň zvládnout rychle projet, ale nedostat penalizaci. Tady opravdu bude asi kámen úrazu, kdy tam budou jezdci trpět na dostávání penalizací. Projeli jsme sektorem 9 a 10, no a už přijíždíme do sektoru 11 a opět se zase zpátky vracíme na startovní rošt po takové zase dvojzatáčce na pravou ruku a jsme v cílové rovince. Takže vidíte, že okruh je poměrně dost krátký a tam nám dokonce stojí nějaký vůz přímo na startovní nebo na cílové rovince, takže poprosím, aby tam případně uhnul. Máme 16 minut do konce kvalifikace, no a vozy se samozřejmě v tuto chvíli budou dostávat do provozních podmínek na trati. Vlevo můžou diváci sledovat průběh kvalifikace, co se týče pořadí, já vám tady budu ukazovat časy. Zatím na průběžné první pozici máme s časem 1:30.365 Toxika a podíváme se hned na další ostatní nájezdové časy v prvních kolech. Takže Toxik, Marko, Máli, Lucky Pepe Frog a Brundibár, to už jsou časy, které jsou započítány první do kvalifikačního pořadí. Vidíte, že časy jsou otevřeny s časem 1:30.365 a zatím nejpomalejší čas 1:41.868 od Brundi. Samozřejmě bude tady urputný boj v kvalifikaci, protože ta trať je opravdu velmi krátká a technická, takže ty najít si to správné okno na kvalifikování se v dnešním závodě, abyste měli ten čistý vzduch a zajeli si to svoje kolo tak, jak opravdu potřebujete, tak to je opravdu složité. Myslím si, že když tady ukážeme to rozložení po trati, tak vidíte, že opravdu toho prostoru není moc. Když netrefíte to správně okno, nedá se nic dělat, ale prostě musíte si počkat na tu správnou příležitost. Tak, pojďme se podívat, jak to tady zatím vypadá v průběžném pořadí v této kvalifikaci na poslední třetí závod série LMP2, kde jezdeme o mistrovský titul. S největší pravděpodobností tady budou usilovat dva jezdci o získání mistrovského titulu a to je tento vůz, který vidíte před sebou při nájezdu do dalšího kvalifikačního kola a který nám řídí Toxic Tears. No a hnedka z druhý v pořadí, také i v kvalifikaci, je druhý favorit na získání mistrovského titulu v této sérii a to je Máli, zatím s průběžným časem 1:31.002. Chtěl jsem dodat, že samozřejmě možná tady bude i taková malá challenge, kdo se v kvalifikaci dostane pod čas 1:30 v tréninkových testech na serveru, se tady pod tento čas dostal výborný jezdec a to je Lol Honza. A Lol Honza aktuálně tady nám sídlí na třetí kvalifikační pozici s časem 1:31.259. Pojďme se podívat tedy na rozpisku, vidíme, že těch vozů a kvalifikačních časů už nám přibylo, takže průběžně pořadí na první trojici stále Toxic Tears, Máli a Lol Honza, máme 14 minut do konce kvalifikace. Pětku nám ukazuje Lucky Pepe Frog a druhou pětku nám otevírá tento seznam jezdců, to je Tervi, Neil, Kerberos, Brundibár a Peky. Na ostatní kvalifikační časy těchto jezdců zbylých ještě čekáme. Tak, pojďme se podívat tady na favority v nájezdových kolech, aby jsme viděli, jak se jim bude dařit nebo nebude. Takže pojďme se podívat na telemetrii v dalším pokusu o zlepšení času tady toho výborného jezdce a účastníka oboj o mistrovský titul a to je Máli. Vidíte, že jak jsem řekl, přijíždí po té první šikaně z té cílové rovinky do sektoru číslo 4, pravotočivý sektor na pravou ruku velmi těžký a hned navazuje po kratší rovince pátý sektor, který má takovou širokou unikovou zónu. Vidíte, že Máli na prvním mezičase
7 setin vteřiny dolů, takže uvidíme, jestli se Máli mu podaří ten sektor zlepšit i na druhém mezičase. Tady máme tu druhou rovinku, která přivádí Máliho do toho velmi těžkého technického úseku. Levá, pravá, nesmíte to opravdu zkrátit, protože samozřejmě přijdete o kvalifikační možnost nebo o kvalifikační čas. Vypadá to, že Máli to nejspíš zvládl. Přijíždí do sektoru 9 a 10. Pravotočivá a levotočivá zatáčka velmi rychlá. Půl vteřiny dolů, necelých. Máli, to vypadá, že bude útočit na první pozici v kvalifikaci, pojďme si počkat na průjezd cílovou rovinkou. Je to tak! Nestačilo to, i když tam bylo půl vteřiny dolů, stále to nestačilo na Toxika, takže Toxik stále na vedoucí pozici, ale Máli zlepšil ten čas svůj na 1.30.462, takže necelou desetinu vteřiny a my už tady sledujeme přijíždějícího Toxika, který uzavře také své kvalifikační kolo, počkáme si na průjezd cílovou rovinkou, bohužel tady došlo zřejmě k nějaké penalizaci a nebo k chybě, takže tady ke zlepšení nedochází. Takže první, druhá pozice neměná, my se pojďme podívat, jak to vypadá dále. Druhá pozice, jak jsem řekl, tedy Máli, třetí na průběžném čase 1.37.95 Tervy, ještě nám nikdo nepokořil tedy ten průběžně nejlepší kvalifikační challenge čas, pod 1.30, čtvrtý Marko se nám teďka dokonce propadnul až na pátou pozici, šestý Lucky Pepe Frogs, sedmý Peky, osmý Neil Kodar, devátý Gody s časem 1.34.886, Jirka Masa 1.35.377 nám uzavírá první desítku, no a druhou desítku nám otevírá Kerberos na 11. pozici, 12. Brunďa, 13. Tuček, zatím bez kvalifikačního času, takže nevím, co se tady s Tučkem děje, jestli má nějaké technické potíže, ale toto je také jeden z favoritů, je to opravdu velmi dobrý jezdec, který se nám ukázal v tréninkových kolech, myslím si, že bychom si možná mohli prohlídnout při nájezdu do tohoto kola jízdu Tučka a jestli se mu podaří už konečně zajet jeho kvalifikační čas. A pozor, sleduju live timing, pojďme si ho prohlídnout. Mezi tím, co budeme sledovat nájezd do kvalifikačního času nebo o kvalifikační pokus zde od tohoto jezdce s nickem Tuček. Na první pozici s časem 1.30.189 se nám posouvá o necelou 1,5 desetiny vteřiny Máli, takže Máli si to nenechá líbit a Máli se pokouší získat první startovní pozici na roštu, samozřejmě výhodnou, protože ta první zatáčka je velmi těžká, vidíte tady to ostatní pořadí v kvalifikaci, vidíte, že pozice 1 až 4 jsou v časech 1.30 velmi vyrovnané, takže tam se může ještě 10 minut do konce kvalifikace dít hodně věcí, nechme se překvapit, jak tohleto nakonec celé dopadne. Jinak ještě jednou hezký dobrý večer všem, zdravím vás všechny na streamu, rád vás tu vidím a přeju vám hezký příjemný večer, sledujete kvalifikaci poslední série, nebo do posledního závodu série LMP2. Kdy se nám dneska tento závod uzavře, na konci závodu se dozvíte, jaká série nás bude čekat v dalších týdnech a na co se můžeme těšit. Tak, pojďme tedy sledovat dokončené kolo jezdce se jménem Tuček na průběžné 14. pozici bez kvalifikačního času. Vypadá to, že zatím tady budou nějaké technické potíže, ale 1.33.018 zatím posouvá na průběžnou 8. pozici. Tak, my se pojďme podívat tady, jak to vypadá zatím na čele závodu. Takže se pojďme podívat, jak to na těch prvních pozicích, jestli se tam něco bude měnit nebo ne. Máme tady tedy vedoucího jezdce s časem 1.30.189 a to je Máli. Vidíte, že už má odjeto 6 kvalifikačních kol. Stejně tak jako Toxic, takže Toxic s Málim nejenom, že budou bojovat o získání mistrovského titulu, protože to je dvojice, která má stejný počet bodů po dvou odjetých závodech, ale také se bude pokoušet získat tu první výhodnou pozici na startovním roštu, protože samozřejmě ten nájezd do toho prvního sektoru zatáček 2 a 3, což je taková ta levá, pravá, rychlá zatáčka, bude velmi důležitý, takže samozřejmě tady se možná v tuto chvíli může rozhodovat o titulu, ale nebudeme předbíhat, protože
protože, jak jsem řekl, okruh Le Bugatti, což je část okruhu Le Mans, světoznámého okruhu Le Mans, tak je velmi těžký, velmi náročný, můžete tady velmi lehce dostat penalizace a samozřejmě nikomu bychom to nepřáli, ale stát se může. Může to samozřejmě ovlivnit i ty pozice na těch prvních místech, což jsou právě pozice, které sledujeme. Je to na průběžné první pozici Máli s časem 1.30.89, Toxic s časem 1.30.365. Toxic nám přijíždí do posledního sektoru číslo 11, který ho nevede na cílovou rovinku a zlepší se, vypadá to, že zatím ne, takže Toxic stále na krásné průběžné druhé pozici. A pozor, jen jsem to dořekl, Marko hnedka za ním dojíždí a Marko skvělým časem 1.30.296 Toxika odsouvá se ztrátou jedné desetiny vteřiny na třetí pozici. Takže Marko si zabírá pozici číslo 2 se ztrátou jedné desetiny vteřiny na Máliho, takže velmi, velmi malá ztráta na Máliho. A vidíte, že ta první pětka je opravdu, dá se říct, už šestka. První šestka je natřískaná v jedné desetině vteřiny. Neskutečný výkony těch jezdců a držíme palce všem, ať to dobře dopadne. To je opravdu boj, jak se patří. Tervi 1.31.161. Opakuju, Tervi 1.31.161. Jezdec, který snad jediný v startovním poli jede na gamperu, pak tady máme možná jezdce, který jede na klávesnici, pokud je tu Smrky, Smrky ho nevidím, takže Smrky nakonec asi nejspíš nejede, ale my tady sledujeme jezdce na průběžné první pozici a to je Tervi s jeho neskutečným časem 1.30.161, sám jsem opravdu zvědavý, jestli se dočkáme toho, že ještě nějaký ten jezdec té první šestky, který atakuje čas 1.30, se dostane pod tuto magickou hranici a pokoří ten okruh s časem 1.29 něco. Takže to je opravdu velmi, velmi dramatické, pojďme sledovat tu jízdu závěrečnou Terviho a vidíte, jak jsem řekl, sektor a prostor zatáček 7-8, velmi technický a těžký na výjezd, abyste nedostali penalizaci a zároveň tam nestratili moc rychlost a tam zrovna v tuto chvíli Tervi zachyboval, takže tady ke zlepšení nedojde. Takže Tervi, i když vede, tak v tomto kole svůj čas nezlepší. A už se nám tam zase mění pozice. Přijíždí nový favorit v kvalifikaci a ještě zlepšuje čas Terviho o 5 setin vteřiny. 1.30.536 a máme nového vedoucího jezdce v kvalifikaci LOL Honza. Jak jsem připomínám, tento jezdec v tréninkových kvalifikačních časech byl jeden z mála, který pokořil čas 1.29, myslím, že měl 1.29.8 nebo 1.29.9, tak nějak plus minus, a LOL Honza se tímto časem velmi, velmi přiblížil na vítězství v dnešní kvalifikaci 1.30.056. Pojďme si projít celé startovní pole, ať vidíme, jak to bude vypadat, máme necelých 5 minut do konce kvalifikace, takže první LOL Honza, druhého vidíme tedy Terviho, tam se nic nemění, třetí je Máli s časem 1.30.189, vypadá to, že ten už nejspíš asi možná nebude vyjíždět na trať, nevím, co se děje, možná mu to stačí, 1.30.296 Marko, průběžná čtvrtá pozice s jeho otevřenou orekou, pátý Toxic 1.30.365, šestý Neil Kodar 1.30.380, podívejte se na ty neskutečný časy, namačkaná první šestka, prakticky v půl vteřině opakuju, neskutečný, Peky 7. pozice 1.30.809, Lucky Pepe Frog 8. pozice, 9. na jezdec Tuček, který nám stojí odstavený mimo vozovku, 10. pozici a 10. nám první uzavírá Bulldog, Gody 11. pozice 1.34.448, Kerberos na 13. pozici, Brundibar 1.37.879, 14. a to je všechno. Takže opravdu dramatická kvalifikace až do konce. Já připomínám jenom závodníkům, než nám skončí kvalifikace, že startujeme na světla, opakuju, startujeme na světla, pokud nenastane synchronizace,
tak startujeme na světla. Abyste si nemysleli, že se pojede na závadící kolo. Závadící kolo bude pouze v případě, pokud nastane synchronizace. Doufám, že tomu tak nenastane. A také bych chtěl poprosit závodníky, pokud nebudou chtít závod dojet z nějakých možností, ať už technických nebo časových, neschazujte hru, skipněte jenom do boxu, zůstaňte v boxech a případně sledujte ve spektátoru, neschazujte hru na lištu, protože pokud to uděláte, schodí vám to hru, odpojí to jiné hráče, které jsou napojeny na server a bude to problém, dostanete strike a příští závod prostě nepojedete, nedá se nic dělat. Vidíte to, co se stalo? Vidíte to, co se stalo? První pozice se nám ještě pár minut před koncem kvalifikace změnila a první jezdec nám pokořil. A jsem to neřekl, tak máme dva jezdce, kteří nám změnili své kvalifikační časy, ale na první pozici se nyní posouvá Marko s časem 1.29.855. Hnedka za ním 1.20.986 LOL Honza. Neskutečný výkony. Rozdíl jedné desetiny vteřiny mezi první a druhou pozicí a vidíte, je první až šestá pozice, rozdíl půl vteřiny. Půl vteřiny mezi první šestkou, takže myslím si, že tohle nám naznačuje, že závod bude velmi, velmi dramatický. Blíží se nám pomalu a jistě konec kvalifikace. Tervy se snaží ten svůj čas kvalifikaci vylepšit. Máli v garáži, Toxic Tears z garáži, Neil také. Tak, máme zhruba minutu do konce kvalifikace. Peky v nájezdovém prostoru do prostoru a startu a cíle. Vypadá to, že tady k žádnému výraznému zlepšení nedojde. Takže už se nám to startovní pole tak pomalu a jistě ustaluje. No a myslím si, že už máme, nechci předbíhat, ale máme, dá se říct, jasný první startovní rošt. Takže vypadá to, že to bude Marko, za ním LOL Honza, Tervy. Potom tady máme favorit na zisk mistrovského titulu, kterými jsou Máli a Toxic. Máli tedy na pozici číslo 4-5 nám uzavírá Toxic. No a dále tam máme Neil Kodar, Peky, Lucky Pepe, Frog, 9. Tuček, 10. Bulldog. No a druhou desítku nám otevírá Jirka Massa, Gody, Kerberos, Brundibár. A to je všechno. Takže 14 jezdců na trati dnešního závodu okruhu Le Bugatti. Vypadá to. A pozor, pozor, že by nakonec ještě změna, takže ještě nám to LOL Honza dramatizuje. LOL Honza se nakonec ještě dostal 1.29.849 na pozici číslo 1. Takže LOL Honza pár vteřin před koncem kvalifikace nám to ještě zdramatizoval a máme 10 vteřin do startu závodu. Připomínám závodníkům, že startujeme na světla, pokud nenastane synchronizace. První startovní rošt LOL Honza, za ním Marko Tervy, Máli a pětku zavírá Toxic. Neil, Peky, Lucky Pepe, Frog, Tuček a Bulldog. To je první desítka, kterou uvidíme na startu 25 kol zde na okruhu Le Bugatti. 25 okruhů a vypadá to, že jsme připraveni ke startu. Světla se nám rozsvícejí, motory burácejí a jdeme na start. Pojďme rychle se podívat, jak to bude vypadat v první zatáčce. Já se rychle přepínám do spektátorů, posouvám se na první pozice. Podíváme se, jak vyšel start nebo nevyšel našim závodníkům. Marko na první startovní pozici. Nebo na první pozici po startu, před něj se dostává Tervy, výborný start, vidíme tam LOL Honzu. A kde máme naše favority, Neil se tam dostává do kontaktu, velmi těžká první zatáčka, pojďme se podívat, jak to vypadá na čele závodu. První do nájezdu do sektoru číslo 4 Tervy, za ním Marko, třetí LOL Honza, čtvrtý Lucky Pepe, Frog pátý, Neil šestý, Máli, Tuček sedmý, Bulldog. A kde máme Toxika, Toxic až na 12. pozici, Toxic se nám propadl z favorit na mistrovský titul, se nám propadl až na 12. pozici. Jsme v prvním kole, máme odstartovaný závod a sledujeme 25 kol zde na Le Bugatti. Okruh světoznámé části Le Mans, Tervy v sektoru číslo 6 ve smyku, za ním Marko, za ním LOL Honza. A hnedka se tam šinou za ním další a další závodníci. Čtvrtý Lucky Pepe Frog, pátý Neil Kodar, šestý Máli, sedmý Tuček, osmý Peky,
devátý Bulldog a Toxic už se nám posouvá na pozici číslo 9. Desátý Bulldog, jedenáctý Kerberos, dvanáctý Gody, třináctý Rika Massa, čtrnáctá Brundi Bar. Podíváme se, komu asi nejlépe vyšel start. Podle lifetimingu to vypadá, že nejlépe start vyšel Lucky Pepe Frogovi, ten se posunul o 3 pozice. Dále Tučkovi, který se posunul o 2 pozice, nejvíce ztratil Toxic, minus 3 pozice. A tak dále a tak dále, vidíte to na tom lifetimingu, vidíte tam rozestupy a takhle to vypadá při nájezdu do druhého kola, první trojice na čele už s poměrně pěkným odstupem, je to Tervi, který přijíždí do zatáčky číslo 2 a 3, hnedka za ním Marko a Lolhonza, Lolhonza tomu dává šťávu, Lolhonza útočí a Tervi tam se dostal do trablí, přijíždíme do sektoru číslo 4 a Marko se dostává na první pozici, zvládne Marko výjezd ze sektoru číslo 4, vypadá to, že ano, Marko se nám posouvá na první pozici a Tervi se nám propadá, takže tam se viděli na průjezdu zatáčkou číslo 2 a 3 chybu od Terviho, kterého to vyneslo, Marko se tak využil té své příležitosti a posouvá se na první pozici, ale my pojďme sledovat boj o pozice číslo 2 a 3, jak to tady bude vypadat, protože tato trojice je velmi, velmi vyrovnaná, přijíždíme po sektoru číslo 6 na velmi dlouhou rovinku, která tuto trojici přivede do sektoru 7-8, levá, pravá zatáčka, můžete tady velmi lehce dostat penalizace, vidíte, že Tervi zaujal obranou pozici více na prostředku, Marko zvládá průjezd velmi dobře, Tervi útočí na Marka, uvidíme, jak to bude v zatáčce číslo 9 a 10, Tervi na vnitřku útočí a vypadá to, že mu to vyjde, vypadá to, že vyjde, Tervi se opět vrací zpátky na první pozici, my tady sledujeme opravdu dramatický závod na prvních pozicích, to je neskutečný souboj v druhém kole, hnedka v druhém kole sledujeme opravdu boj o první příčky a Tervi opět krásným útokem na výborné první pozici. Marko v nesnázích, Marko v nesnázích, děje se tam něco technického, Marko velmi zpomalil, něco se děje Markovi a propadá se na šestou pozici. Tuček si přebírá šestou pozici, jsme v 23 kolu konce závodu a Marko po velké chybě, možná tam byla penalizace, asi by to asi byla spíš penalizace, Marko se propadává až na osmou pozici, takže propad o 8 pozic. Ožiš Maria. Tervi na pozici číslo 1 chybuje, zatáčce číslo nebo sektoru číslo 4, za ním hnedka v závětří Lolhonza na druhé pozici, takže smutný Marko po té penalizaci se posunul až na průběžnou sedmou pozici, velká škoda. My se pojďme tak, jak to bude vypadat dál v dalších soubojích, takže třetí Tuček. Tuček se nám krásně posouvá a Tuček nám tady bojuje s Nilko Darem. Takže tato dvojice, která byla po kvalifikaci neúplně prvních pozicích v sektoru číslo 6 na výjezdu do té dlouhé rovinky a na krásné třetí pozici se nám už probojoval Neil Kodár a opět pozic po kvalifikaci se nám posunul na čtvrtou pozici Tuček. Takže krásná jízda od Tučka a už tam vidíme favorita na vítězství mistrovského titulu a to je Marko, omlouvám se, Máli, který sleduje tuto dvojici opravdu ostrým okem a šlape tomu, co to jde, protože jemu jde o body. Ale my se pojďme podívat, jak to vypadá dál. Na šesté pozici máme Pekyho, sedmý je tedy Marko po té penalizaci, osmý Bulldog a na devítku nám tlačí a na Bulldoga nám také tlačí na výjezdu ze sektoru číslo 11 Toxic. Favorit také na získání mistrovského titulu samozřejmě bude bojovat o cenné body. On opravdu potřebuje každý bod, protože má 37 bodů, stejně tak jako Máli. A Toxic nám útočí na Bulldoga, přijíždíme do sektoru zatáček 2 a 3 a výborný útok od Toxica, neskutečný výkon. Už ho máme po tém nepodařeném startu, kde se nám propadlo na 12. pozici, už na 8. pozici. Takže držme Toxicovi parce, tady bojuje o své cenné body, takže Bulldog 9, desítku nám uzavírá Lucky Pepe Frog. Pojďme se podívat na další místa. 11. Jirka Massa, za ním letí Gody. Jirka Massa, 11. 12. pozice. Dále máme Brundu, jediná jezdkyně a žena v našem poháru LMP2 na 13. pozici, takže není poslední, 14. Kerberos a to je všechno, takže 14 vozů na trati nám stále krouží, ale my se pojďme podívat na čelo závodu, kde máme souboje Suterby Lolhonza, neskutečně minimální odstup, půl vteřiny, ani ne půl vteřiny, přijíždíme do sektoru zatáček 11, velmi pomalý technický sektor, tady musíte velmi opatrně, abyste nedostali penalizaci za zkrácení na výjezdu,
A lol, Honza v závětří na slipstream. Bude útočit nebo ne? Omlouvám se, kamera nás přepla v tom dramatickém souboji. Vidíme, že lol, Honza opravdu útočí a tlačí na Tervyho. Přijíždíme do zatáček číslo 2 a 3. Tervy trošku dlouhý na výjezdu. Toho by mohl lol, Honza využít. Omlouvám se, musím se napít, protože takhle dramatický závod hnedka po startu jsem nečekal. Tervy opět velmi široký, Honza trošku zachyboval na brzdy. Tervy dlouhý na výjezdu. Máme tady sektor číslo 4 a Honza útočí na pozici číslo 1 Tervyho. Nechme se překvapit, jak tohle dopadne. Vidíte tu dlouhou stopu od Honzy. Tervy zase jede tu vnitřní stopu, brání si velmi usilovně. Tady máme neskutečný souboj prakticky v týmových barvách. Musel jsem svažit hrdlo. Už můj motor v krku to pomalu nedává, protože tohle to jsem opravdu nečekal, že to bude takhle dramatické. Takže stále sledujeme boj o první pozice, kde už se nám teďka po chybě Tervyho v sektoru číslo 6 posunul na pozici číslo 1 lol Honza, za ním Tervy, třetí Nilko Dar, který ztrácí na Tervyho zhruba 5 vteřin, Tuček v rozestupu 2 vteřin na Nila, dále tam máme favorita na získání mistrovského titulu, to je Mali, dále Peky, Marko, stále na té své průběžné 7. pozici po té penalizaci, jak jsem řekl, tady můžete dostat opravdu velmi, velmi jednoduše penalizaci, protože ta trať je velmi technická, jakmile si zkrátíte výjezd nebo zkrátíte si nájezd do zatáčky, hnedka tam máte 5-vteřinovou penalizaci, pokud to zopakujete, dostanete 10-vteřinovou penalizaci a opravdu tohle se nasčítá a na to nejspíš doplatil Marko, takže Marko průběžná 7. pozice a už nám ji posunul se Marko na 8. pozici, před ně se dostává neskutečně bojující druhý favorit na získání mistrovského titulu a to je Toxic Tears, takže Toxic Tears na to opravdu musí šlapat, aby ty body cené získal, které musí dohnat na Máliho, který nám teďka krouží na 5. pozici. Připomínám, že Máli a Toxic vedou průběžně pohár se 37 body, oba mají 37 bodů. No a my se podíváme, jak to tam vypadá v life timingu dál, takže další je Lucky Pepe Frog, 10. Bulldog, 11. Jirka Massa, 12. Brundia, 13. Kerberos a 14. Gody. My jsme tady měli šanci sledovat 20 kol dokonce stále pozici číslo 1 a 2, kdy máme rozestup 1,5 vteřiny mezi LOL Honzou a Tervym. Připomínám, tady máme před sebou ještě 20 kol dokonce závodu a dokonce závodu nebo série vozů LMP2, což jsou tyto vozy, které vidíte před sebou, vozy speciálně určené pro vytrvalostní závody. Takže 10 hodinovky, 24 hodinovky, tyhle ty vozy absolutně bez problémů zvládají. No a my tady máme při nájezdu do dalšího kola na průběžné vedoucí pozici stále LOL Honzu. Tak já poprosím tedy Kerberose, aby hlavně zůstal, aby, nebo pokud někdo odstoupí, zůstaňte prosím vás v garáži, neschozujte hru na lištu, protože se může stát, že i na liště vám to ta hra schodí a potom bychom schodili server. Moc vás o to prosím. Děkuju. Tak, my se podíváme, jak to vypadá dál, tuto dvojici nám tady sleduje s tímto odevřeným vozem, pokud se nepletu, je to Oreca nebo je to Alpina, já si tyto vozy trošku pletu, je to Alpina a na třetí krásné pozici, na takzvané bedně, 19 kol dokonce, Neil Kodar v sektoru číslo 4, za ním letí Tuček a my už tady budeme mít za chvilku další dramatické souboje, takže pojďme se na to podívat. Tuček, Máli a už tam vidíme, že se tam sjela další trojice Peky, Toxic Tears a Marko. Takže tady se bude opravdu dramatický souboj v tomto dramatickém souboji bojovat o cenné bodíky. Připomínám, sledujeme jezdce Máliho, který bojuje o svůj mistrovský titul v sérii LMP2 a už tam vidíme vůz Toxika, který se nejspíš bude pokoušet dostat dopředu. Kde pak máme Toxika? Takže Toxik asi po chybě nebo penalizace. Toxik se tam v sektoru číslo 6 pokoušel útočit a bohužel mu to nevyšlo, takže se odpadl zpátky na 8. pozici. A kde pak máme Tučka? Musím tady trošku zalistovat a už ho vidím, tady máme Tučka. Takže Tuček na krásné 4. pozici při nájezdu do dalšího kola, budeme mít 17 kol do konce a zatím Tučkův
krásný čas 1:31.138, jeho nejlepší čas v závodě ho drží na čtvrté pozici, za ním letí Máli, Marko šestý a Toxic Tears, který usilovně bojovně bojuje se přiblížit co nejvíce Málimu a nejlépe ho předjet v závodě, aby získal aspoň o ten jediný důležitý bod navíc, aby vyhrál mistrovský titul, takže držme mu palce, ale vidíme, že za ním velmi dotírá a tlačí na něj Peky na osmé pozici. Takže dramatický závod, my se pojďme s pomocí režie opět zase přesunout zpátky na první pozice, kde máme souboj 18 kol do konce mezi těmito favority, kteří si jedou svůj závod, protože na Neil Kodara mají v tuto chvíli náskok zhruba nějakých 7 vteřin plus minus podle lifetimingu. A tady se nám bojuje o vítězství v dnešním závodě. Je to tedy Lo, Honza a Tervi. Vidíme tam rozestup zhruba 1 vteřiny při nájezdu do sektoru číslo 11 a nájezdu do cílové rovinky. Samozřejmě Tervi tady má ještě poměrně dost velký odstup na to, aby mohl využít toho slipstreamu, takže Honza může jet v klidu na té první pozici a do nájezdu do zatáček číslo 1. To je tato velmi rychlá zatáčka pravotočivá a potom levá dvojka a pravá trojka, velmi pomalá. Tak vypadá to, že Honza to zvládá, takže my můžeme režii poprosit, aby nás posunula opět zase trošku dál, kde se nám něco děje, protože tady máme dramatické souboje o pozice číslo 4 a 5. Nový jezdec Tuček a Máli. Máli v sektoru číslo 2 a 3 předjíždí Tučka a získává cenné body do mistrovského titulu. Samozřejmě může se snít ještě cokoliv. Máme z nějakých kolik 16 kol do konce a Máli se samozřejmě bude pokoušet dostat co nejvíc dopředu a dohnat ještě tu první trojici, ale Máli tímto posunem před Tučka na čtvrtou pozici získá cenné bodíky, které potřebuje na Toxika, takže máme tady Máliho, Tučka a dá se říct trošku smutného Marka, který vedl krásně po startu. A vidíme tam penalizaci u Tučka, Tuček dostává penalizaci v sektoru číslo 6, jeho vůz byl zpomalen na 5 vteřin a Tuček se propadává až na pozici číslo 7. Ale kde pak máme Toxika? Takže Toxik zřejmě také po penalizaci anebo po chybě opět zase smutný závod pro něj, jakožto pro favorita mistrovského titulu, nebo na zisk mistrovského titulu na 9. pozici. Takže teďka aktuálně, kdyby to takto dopadlo, tak mistrovský titul získává po průjezdu tímto kolem Máli, který by jednoznačně vedl nad Toxikem, protože Toxik by na této 9. průběžné pozici získal pouhé 2 body, takže by to Máli mu bohatě stačilo. 10. nám uzavírá Bulldog, 11. Jirka Masa, který jede tak trošku osamocen, 12. Brundia, 13. Gody a odstoupený 14. Gerberos, který hlásil technické potíže, takže Gerberosovi děkuju moc, že dodržuje pravidla a my tady se vracíme čas s režií, protože přijíždíme do sektoru číslo 5 a nájezdu na takovou tu delší rovinku. A už tady vidíme, že budeme předjíždět jezdce na pozici číslo 13, kterému je nyní máváno modrou vlajkou, je to Gody. A máme tady souboj Tervi a Lo Honza. Pozor Tervi na výjezdu, tam to hodně zkrátil, aby nedostal penalizace, ale vypadá to, že mu to vyšlo. Takže krásně do toho Tervi šlape, velmi čistě. Jinak poprosím Kerberose, aby když tak byl ve hře, aby nebyl na liště, aby nás to nevykoplo, moc o to prosím, aby pokud někdo odstoupí, zůstaňte ve hře, neschazujte hru na lištu. Ale my tady sledujeme závod na 25 kol a nám máme zhruba 16 kol do konce a stále sledujeme souboj, neskutečný souboj na první, druhé pozici Lol Honza a Tervi. Pojďme se podívat, jak to vypadá s nejrychlejšími časy. Takže opravdu velmi, velmi rychlý čas. 1:30.299 je to Lol Honza na první pozici, ale pokud se podíváme na úplně nejrychlejší čas závodu, tak to vypadá, že je to Toxic, 1:30.255, je to opravdu Toxic, 1:30.255, nejrychlejší kolo závodu. Tak, pojďme se podívat, jak to vypadá dál, protože tady máme Neil Kodara na třetí pozici, který na tu dvojici ztrácí zhruba 5-6 vteřin.
za ním v odstupu Mali, který mu tohleta krásná čtvrtá pozice stačí na zisk mistrovského titulu. Máme 15 kol do konce. Tento závod bude poněkud kratší než ty předchozí závody, protože zde se zajízdí časy okolo 1.30, kdežto třeba v těch minulých závodech se zajížděly 1.40 něco, takže tento závod bude o něco kratší, ale my tady sledujeme na čtvrté pozici favorita na získání mistrovského titulu, samozřejmě nemůžeme předbojhat, stačí pár penalizací, třeba právě v tomto sektoru, který jsme projížděli, což byl sektor 7 a 8, a hnedka se můžete propadnout až na samotné dno bodovaných pozic a samozřejmě nepřáli bychom to Málimu. Málimu. Víme, že Marko na něj při nájezdu sektoru číslo 11 tlačí. Bude to Marko zkoušet na slipstream nebo ne? Vypadá to, že výkon vozu Máliho je opravdu na tom výjezdu o něco dál. Ale samozřejmě Marko to může využít toho nájezdu na slipstream. Přijíždíme do sektoru číslo 2 a 3. Marko tlačí na pilu a Máli si drží tu svoji pozici při nájezdu do sektoru číslo 4. Takže samozřejmě Máli tohleto nechce pustit. Jsou to cenné body. Pojďme se na lifetiming, kde máme Toxika. Toxika máme na průběžné 8. pozici se ztrátou zhruba 8 vteřin na Tučka. Takže to jsou body, které samozřejmě by Toxikovi nyní nestačily. Slipstream je takzvaný vzduchový pytel za vozem. Problém je, že tyto vozy, jakož mají speciální závodní aerodynamiku, tak ten slipstream není až tak velký jako třeba u cestovních vozů, kde ten vzduchový prostor za vozem se dělá mnohem větší. Tady ty vozy mají opravdu minimální odpor, takže ten slipstream se nedá využít tak ideálně, musíte být opravdu hodně namáčnutý na jezdci. A teďka jsem si teprve uvědomil, že nám dneska nejede Kubín. Jak to, že nám nejede Kubín v dnešním závodě? To jsem trošku zklamán. Hledám tady jeho růžovo-fialově zbarvený vůz. Tak, pojďme se podívat na první pozice, jak to tady vypadá. No a přišli jsme trošku s křížkem po funuse, protože se vracíme z reží v 13. kole, které máme Lou Honzu na první pozici, takže tam se nic neměnilo. Ale nejspíše nám zachyboval nebo byl penalizován Tervi. Takže Tervi se nám odsunul až na pozici číslo 3. Sice s nemalou ztrátou na Neela, ale jasně vedoucím závodníkem, který bude za chviličku předjíždět na modré vlajky jedinou ženu v závodě, a to je Brundi Bár na 12. pozici. Takže vedoucí jezdec Lou Honza a my se pojďme podívat, jak to vypadá na té pozici číslo 2 a 3, protože tam nás to bude zajímat. Protože, jak vidíme na kameře, která nám přenáší přenos z okruhu Le Bugatti, okruh z částí 10 zatáček o délce zhruba 4,2 km a částí světoznámého okruhu Le Mans, tak je nám nabízen záběr, kdy sledujeme jezdce, který byl na průběžné druhé pozici za Lou Honzou a zřejmě po chybě nebo penalizaci se nám propadl až na třetí pozici, a je to právě Tervi. Takže Neel a Tervi. Jenom připomínám, že na konci závodu neopouštějte hnedka stream, dozvíte se na streamu. Pozor, Tervi nám útočí po zatáčce číslo 3 a do nájezdu do zájezdu sektoru číslo 4. Tervi opět útočí zpátky na tu svoji pozici. Máme tam Brundiu na 12. pozici, která se dostala možná trošku po strachu, který nastal, když bylo zamáváno modrou vlajkou mimo tráť, ale Tervi krásně útočí na Neela a přebírá si zpátky tu svoji druhou pozici a bude útočit zpátky na získání toho minimálního rozestupu na Lou Honzu, takže držme Tervimu palce, tohle to byl nádherný útok v sektoru zatáček číslo 4-5. Ale přijíždíme po té delší rovince,
do sektoru 7-8, levá pravá zatáčka, nesmíte si to ani trošku zkrátit, protože hnedka vám tam skočí penalizace a to opravdu nechcete. Ano, Brunďa opravdu efektivně uhnula, to je pravda. Takže Tervis se nám vrací na druhou pozici. Máme 12 kol do konce závodu. Na průběžné první pozici Lol Honza, druhý a třetí Tervi a Neil Kodar. No a tady sledujeme stále favorita na zisk mistrovského titulu. Je to Máli, který si stále drží průběžnou čtvrtou pozici, ale velmi, velmi zle na něj dotírá další jezdec v tom modrém voze série LMP2, což jsou vozy vytrvalostní sérií, a to je Marko. Takže Marko nám ostře tlačí v rozestupu půl vteřiny na Máliho v sektoru číslo 4. Vidíme, že Máli na díla ztrácí zhruba 4 až 5 vteřin, záleží podle toho, v jakém sektoru zrovna se vozy nacházejí. No a kde pak máme Toxika? Toxik se ztrátou 5 až 6 vteřin, 8 za Pekim. A pozor, Marko v sektoru číslo 6 nám chybuje na výjezdu a dává tak velmi příjemnou úlevu pro Máliho, protože Máli má teďka čas a prostor na to trošku popojet Markovi, takže Marko v sektoru číslo 6 zachyboval na výjezdu, viděli jsme, že je vůz se dostal mimo tráť a Máli má tak prostor si vytvořit tak trošku odstup a trošku ulevit svým nervům, protože on opravdu jede o cenné body. Samozřejmě je důležité tady zmínit, že Máli mu samozřejmě každá pozice dobrá, ale bude mu stačit jenom dojet před Toxikem, ale zároveň musí porazit Marka, protože pokud se nepletu, tak Marko, pokud by v dnešním závodě zvítězil a Máli s Toxikem dojeli na nějakých hodně špatných pozicích, tak se to může celé obrátit a mistrovský titul může získat i Marko, který nám nyní krouží na 5. pozici. Takže pojďme si projít, jak to vypadá. Takže režie nám nabíží tedy se střih různých pozic od samého počátku, takže Lohonza s náskokem zhruba 3 až 5 vteřin, záleží podle sektoru, na první průběžné pozici, druhý Tervi, třetí Neil Kodar, vidíme tuto trojici po průjezdu sektorem číslo 6. Čtvrtý Máli, za ním už velmi, velmi pěkně dotáhl tu svoji ztrátu Marko na 5. pozici. Šestý Tuček a hnedka za ním letí na pozici číslo 7, také v sektoru číslo 6 Peky na 7. pozici. Připomínám, že Tuček jede svůj první komentovaný závod, takže je to pro nás nový jezdec v našem seriálu komentovaných závodů a také připomínám, že dneska jedeme poslední třetí závod série LMP2 a hnedka po závodě se v traileru dozvíme, co nás čeká za další sérii. Tak a pojďme si projít tady, jak to vypadá dál. Takže tady máme tak trošku smutného jezdce na průběžné 8. pozici a jím je ve svém závodním voze v červeném zabarvením Toxic. Bohužel tato pozice mu na zisk mistrovského titulu nestačí, ale samozřejmě máme ještě 9 kol do konce závodu, může se udít cokoliv, držme mu palce, aby se ještě pokusil o získání cenných bodů. 9. Lucky Pepe Frog, 10. Bulldog, 11. Jirka Massa, tam jsme viděli předjíždění o kolo zpět, 11. Jirka Massa, 12. Brunďa, 13. Gody a 14. Kerberos, který už je odstoupen ze závodu. Tak, pojďme sledovat teda ty dramatické souboje, pojďme se pak, kde jsou ty rozestupy zhruba nejmenší, co nás asi bude nejvíce zajímat. Vypadá to, že se vracíme s reží právě akorát včas, protože přijíždíme na dlouhé rovince do sektoru číslo 7 a 8 a v těsném závětří Marko za Málim a Marko kouše. Podívejte se, jak neskutečně kouše Máliho, který si jenom chce dojet pro cenné body, ale zároveň Marko se samozřejmě pokouší získat také své cenné body, protože on je jeden
z favoritů nejenom na získání mistrovského titulu, ale na průběžné třetí bednové pozici na konci celé této série LMP2. A vidíme, jak Marko neskutečně tlačí po průjezdu 11. sektorem, který přivádí tuto dvojici do cílové rovinky. Víte, že oba dva jezdci využívají tu nájezdovou zatáčku číslo 1 opravdu z celé šíři. Zatáčka levotočivá a protočivá číslo 2 a 3. Velmi opatrný výjezd, abyste nedostali penalizaci za zkracování. A přijíždíme s touto dvojicí do sektoru číslo 4. A Marko brnká na nervy Málimu. Marko brnká na nervy Málimu opravdu neskutečně. Myslím si, že teď v tuhle chvíli Málimu nezávidíme. Nezávidíme tu jeho situaci, protože vidíte ten neskutečný tlak od Marka i po té obrovské chybě, který zrovna v tomto sektoru číslo 6 udělal. Marko neskutečně tlačí a tlačí tím způsobem, že se posouvá na pozici číslo 4. Marko se po výjezdu ze sektoru číslo 6 posouvá na pozici číslo 4 a Máli se posunul o pozici níže, takže uvidíme, jestli se Máli teďka bude přesouvat do té výhodnější pozici, kdy jedete za vozem a hrajete na nervy jezdci před sebou, protože mu ukazujete svoji sílu v zrcátkách, ale Marko opravdu neskutečným výkonem po té svojí chybě, kdy dostal, myslím si, že 5 vteřin po tom výjezdu z té zatáčky číslo 6, dotáhl tu svoji ztrátu a dokonce Máli ho předjel. Takže Marko, klobouček dolů, opravdu. Tohle to je neskutečný. A vidíte, že Máli tu svoji pozici nechce dát zadarmo. Jsou to cenné body. I takhle, kdyby se v tuto chvíli dojel do konce závodu, tak samozřejmě Máli by možná byl radši za tu čtvrtou pozici, ale i tak by mu to stále stačilo na zisk mistrovského titulu, protože a jelikož je stále před Toxikem, ale pokud dobře sledujeme live timing, pozor, pojďme se na to podívat s pomocí režie. Pokud vidíme dobře, tak druhý favorit na zisk mistrovského titulu, Toxic Tears, už na šesté pozici. Takže Toxic Tears na to šlape 7 kol do konce závodu, držme mu palce, aby se pokusil ještě dojet Máliho. Protože kdyby nám ho dojel, jakože bychom si to moc přáli, tak by se nám nejenom bojovalo o cenné pozice, ale taky by se nám bojovalo o mistrovský titul, protože kdo by dojel do cílové rovinky na přednější pozici z této dvojice, tak by získal mistrovský titul, takže držme Toxikovi palce, jen co to jde. Peky vidíme, že na výjezdu se sektoru číslo 7 zachyboval, takže trošku ulevil Toxikovi. Držme tedy palečky Toxikovi, protože na páté pozici před sebou má Máliho. Podíváme se na live timing, kolik nám zhruba Toxic ztrácí, až nám projede cílovou rovinkou. Bude to chviličku trvat. Samozřejmě teďka by si Toxic přál, aby také Máli dostal penalizaci. Samozřejmě nebudeme to Máli mu přát, ale stát se může. Viděli jsme tady, že Máli trošku zachyboval na výjezdu v sektoru číslo 4. Takže nepatrná výhra pro Toxika a Toxik nám ztrácí zhruba něco mezi 13 až 16 vteřinami, záleží podle toho, v jakém sektoru se nám vozy nacházejí, protože ten lifetiming je proměnný podle toho, kde se nám vozy nacházejí. Možná nám ukáže trošku víc minimapa, takže pojďme se podívat. Pokud to vidíme dobře, tak tato šipka je Máli na průběžné páté pozici a tato zelená tečka je Toxic, takže vidíte, že Toxic neskutečně letí, který teďka přijíždí do sektoru číslo 6 a ztrácí zhruba jednu rovinku, což není moc a máme ještě 6 kol do konce závodu. Stačí jedna malá chyba u Máliho a může to Toxic dotáhnout, takže držme palečky, aby se nám to možná ještě do konce závodu zdramatizovalo. Tak, ale my se pojďme podívat, jak to vypadá na čele závodu, jestli se nám tam něco nemění. Tam nám stále vede Lol Honza 5 kol do konce s odstupem zhruba 3 vteřin. Hnedka za ním je Tervy. A pak tam máme také Nýla na třetí bednové pozici.
Pojďme se podívat, kde se nám zhruba ty vozy nacházejí. Takže tady máme Neela, vidíte, že před sebou vidí Tervyho. Ten náskok Tervyho není až tak velký. Neela nám projíždí zatáčku číslo 5, levotočivá velmi rychlá zatáčka. Marko, průběžná čtvrtá pozice. Máli za ním s odstupem zhruba 2 vteřin na 5. pozici. No a Toxic Tears na to šlape, vidíte, že stahuje, vypadá to, že opravdu stahuje. Průjezd zatáčkou číslo 5 a za chvilku nám možná, pokud se Toxicovi bude dařit, tak bude už máli ho vidět, protože jede opravdu pěkně. Takže 7. peky za Toxicem, 8. Lucky Pepe Frog, třeba si můžete udělat představu těch rozestupů, 9. Bulldog, 10. Jirka Masa, 11. Tuček, takže je Tuček se nám z té pěkné zhruba 4., 5. pozici, kde nám kroučil zhruba po začátku závodu, propadl až na pozici číslo 11, takže škoda. Brundia 12., 13. Gody s očesaným vozem série LMP2 a 14. Kerberos, který je v boxech, tak jo. Takže pojďme se podívat, kde máme zhruba ty nejmenší rozestupy, tam nám to režie nabídne. Možná se pojďme podívat, jak to vypadá na čele závodu, kde máme stále vedoucího jezdce a jím je Lol Honza. 4 kola do konce závodu. Hnedka za ním Tervy, vidíte, že ta ztráta není moc velká, zhruba 2 až 3 vteřinová. Neel Kodar ztrácí také zhruba 3 až 4 vteřiny na Tervyho. No a už se nám blíží pomalu konec závodu, kdy jsme tady zde na trati Le Bugatti, trati, která je zařazená do části světoznámého velmi dlouhého okruhu Le Mans. Tak na této trati jsme jeli na 25 kol, jedeme poslední, 3. závod této série LMP2. Dneska se nám rozhodne o mistrovském titulu, na který má zatím nejlépe našlápnuto na 5. pozici Mali. No a nechme se překvapit, jestli Lol Honza nebude chybovat. Myslím, zatím to vypadá, že jede velmi pěkně a čistě. Nyní před sebou má jezdce okolo zpět a to je Brundibár. A jen jsem to dořekl, Honza chybuje a propadá se na 2. pozici. O, to je smůla a on to nestihne. Vypadá to, že se propadne až na 3. a hnedka za ním letí Marko. Takže vidíte, že ta první pětice je opravdu našlapaná. A jediná chyba, 3 kola do konce závodu. A Lol Honza, bohužel velmi smutný, se propadá až na 3. pozici. Tohle to jsou opravdu smutné chvilky pro tohle toho výborného jezdce. Jel krásně rozjetý závod, samozřejmě nemá ještě co ztratit, ale Lol Honza po chybě v sektoru číslo 2 a 3, propad, velmi rychlý propad až na 3. a hnedka za ním už letí i Marko. Takže Lol Honza nám zachyboval a vidíme nového vedoucího závodníka v dnešním závodě z 2,5 kola do konce závodu a je jím Tervy. Takže Tervy má šanci na vítězství v dnešním závodě, ale samozřejmě nebudeme předbíhat, protože tady nám Lol Honza zase tlačí na pilu sektoru číslo 11 na výjezdu. Zkouší to opravdu velmi ostře, dostal se tam až mimo tu výjezdovou zónu. Pojďme se rychle přepnout na Lol Honzu, aby jsme viděli, jak to bude na výjezdu zatáček číslo 1 a do nájezdu sektoru zatáček číslo 2 a 3. Vypadá to, že Lol Honza to zvládá. A co tam, kde tam máme Marka? Marko dostává penalizaci, vidíte, že jede velmi pomalu a Marko dostává penalizaci, tím jeho vůz zpomalen a na tu první část balíku konkrétně na Lol Honzu tedy ztratil, tím se trošku přilepšilo Málimu, který letí na pozici číslo 5 a my se pojďme podívat
Jak to vypadá v boji o mistrovský titul? Tady nás to bude zajímat. Takže sledujeme rozestup mezi Málem a Toxikem, což je pátá, šestá pozice. A rozestup by měl být podle lifetimingu zhruba 10 vteřin. A nechtěl bych předbíhat, nechtěl bych házet flintu do žita, ale dá se říct, že o jediný bodíčky, pokud Máli nezachybuje, tak získá mistrovský titul. Mělo by mu to nejspíš stačit. Je to tak? Takže jedno kolo do konce závodu, jsme tedy v posledním kole dnešního závodu série LMP2, třetí poslední závod, kde se tato série uzavře a naši jezdci, naši závodníci vjedou do nové série, která bude nadcházet v následujících týdnech. A poslední kolo v nájezdu nám už krouží vedoucí jezdec, kterého sleduje, kterého nám nabízí režie, a je to Tervi na dvojce Neil Kodar a za ním letící Lohonza, který samozřejmě bude chtít získat cenné body. Takže pojďme tady sledovat ještě toto dramatické rozuzlení v sektoru číslo 6. Čeká nás ještě, a Lohonza zase mimo trať. Lohonza smutný, udrží ještě tu svoji pozici. Pojďme si počkat na nájezd do tyhletý dlouhý rovinky, jestli Lohonza do sektoru číslo 7 a 8 udrží tu svoji pozici, drží si obranou pozici a Marko na něj zadotírá. Marko se dostává mimo trať. A Lohonza také mimo trať, nedostane penalizaci za zkrácení, vypadá to, že jo, takže Lohonza se propadá v posledním kole až na pátou pozici. To je smůly, to jsou slzy, to jsou opravdu velké slzy v podání jezdce Lohonzy, který velmi dlouho držel v vedoucí pozici, ale my už máme vítěze závodu, je Tervi, druhý Neil Kodar a přijíždíme do cílové rovinky, třetí Marko, když přepouští Máliho, nevím co se tam děje, ale přepouští ještě Máliho, takže Máli, Lohonza, Marko, pokud nám to ten lifetiming přepočítal, nevím co se tam stalo, Marko přepustil, možná, že tam došlo k nějakému kontaktu v tom posledním kole. No a šestý nám dojíždí do cíle Toxic, sedmý Peky, osmý Lucky Pepe Frog, takže tohle byl dramatický závěr dnešního závodu, ale vítězem tedy nakonec by měl být Tervi, za ním dojel Neil Kodar, třetí Máli, čtvrtý by měl být teda nakonec Marko, jestli vidím, jestli to je dobře započteno v lifetimingu, pátý Lolhonza, šestý Toxic Tears, sedmý Peky, osmý Lucky Pepe Frog. Tak, desátý Bulldog, už tady máme přijíždějící další trojici, Bulldog, Jirka Masa a Gody. No a už se nám tedy pomalu dojíždí do samotného konce. Dvanáctá Brunďa, takže Brunďa výborný závod bych řekl, nedojela poslední. Třináctý Gody, no a to je v celku všechno. Takže máme za sebou 25 kol zde v závodě a tady máme vítěze dnešního závodu, velká gratulace po tom dramatickém souboji, a to je Tervi. Tervi dneska vyhrává závod okruhu Le Bugatti, okruh a část světoznámého okruhu Le Mans, druhý Neil Kodar, třetí Máli, nádherný závod od samotného začátku až do posledního kola, takže Máli nakonec tedy třetí bednová pozice a tím je jasné, že celkový mistrovský titul nám získává Máli, takže jemu gratulace v téhleté sérii, odnáší si mistrovský titul v sérii LMP2, čtvrtý Marko, pátý Lolhonza, tak trošku dá se říct možná jeden z nejsmutnějších jezdců, vedl velmi dlouho závod a nakonec po těch chybách v posledních dvou kolech se propadl až na pozici číslo 5. Šestý je možná ještě víc smutnější Toxic, kterému absolutně asi nevyšel start, nevím, čemu tam došlo, možná se to dozvíme po závodě nebo v replay, ale bohužel tedy Toxicovi to na vítězství mistrovského titulu nevyšlo.
Ale i tak krásná šestá pozice po tom, co se propadl po startu až na 12. pozici. Sedmý tedy Peky, osmičku Lucky Pepe Frog, devátý Bulldog, desátý Jirka Masa. No a druhou desítku nám otevírá Tuček, Bruntibár, Gody a Kerberos. Takže opravdu tleskám těmto jezdcům za opravdu parádní závod. Započtou se vám poslední body v tomto posledním závodě a v tomto posledním závodě a potom budou viděni na našem Discordu, jak to celé dopadlo, možná to zveřejní, nebo určitě to zveřejní potom i jako odkaz v záznamu tohoto závodu. Takže děkujeme jezdcům za výborný závod a děkuju samozřejmě také všem jezdcům za splnění všech těch podmínek, že nikdo se neodpojil ze servu i Kerberosovi za to, že zůstal v garáži. Je vidět, že když se opravdu dodržují pravidla, tak se odjede nádherný závod od samotného konce, od samotného začátku až do konce. Takže jo, takže takhle nám to dopadlo. Čekáme, až nám tedy dojedou poslední vozy do boxu, pak se nám závod ukončí. Tak, no a vy ještě neodcházejte na streamu, máme za sebou závod série LMP2, poslední závod této trojsérie, nebo série na tři závody. Mistrovský titul si tedy odnáší v této sérii Mali, no a hnedka jak nám dojedou vozy do cíle, do boxu, tak si v traileru ukážeme, co nás čeká v nové sérii. Myslím si, že se máte rozhodně na co těšit, já sám se na tuhletu sérii moc těším. Doufám, že udělám radost nejenom závodníkům, ale udělám radost i samotným divákům. Přesně tak, jak píše Mara, dneska hluboká poklona všem závodníkům, protože bylo to opravdu velké drama až do samotného konce. Tak, takže už poslední vůz nám najíždí do boxu. Tak, a měl by se nám ukončit závod. Já bych si rád uložil replay, ale nevím, jestli nám to bude umožněno. Vypadá to, že asi ne, takže možná, že to asi vzdám a odpojím se, abych nezdržoval. Když tak případně někdo, uložte si replay, pokud vám to tam vyskočí. Protože zatím se tu nic neděje. Je pravda, že já tam nevidím ten... Tak jo. Takže já odstoupím ze serveru. Takže gratulace všem, kdo dojeli závod. Gratulace Máliu k mistrovskému titulu. Napočtu tam ty body, myslím si, že i tak smutnému toxikovi by mělo stačit to, že získá krásnou druhou pozici v celkovém poháru. Tak. No a my si jdeme tady představit novou sérii, která nás čeká v nadcházejících týdnech. Takže dejte mi vteřinečku, já si to tady jenom připravím. Takže mám to tady, pokud se nepletu. Tak pojď. Takhle. A kde to máme tady? Tak jo. Takže takhle. Nahodím vám to na monitor. Snad to uvidíte. Tak jo, takže takhle. Takže toto je pozvánka na novou sérii. Já se na ní budu moc těšit. Doufám, že udělám radost všem závodníkům a že udělám radost hlavně divákům. A pojďme se teda na to podívat, co nás čeká.
Tak jo, takže pozvánku máme za sebou. Já doufám, že máte radost, ať už jste z pozice diváků anebo jezdců. Čeká nás, myslím si, že asi ta jedna z nejzajímavějších legendárních sérií, už se dá říct, že to je nová závodní motosportová série, ne poměrně stará, ale myslím si, že jsou to opravdu velmi oblíbený vozy, oblíbená série a je to skupina GT3. Jelikož to bude opravdu našlapaná série, tak jsem zvýšil i počet závodů, nepojedou se 3 závody, ale pojede se 5 závodů, tratě jste tam viděli, ten trailer zveřejním určitě na mém YouTube, zveřejním ho na Discordu, takže si to případně budete moct prohlídnout ještě jednou, pokud jste nepostřehli, co tam za tratě je. No a tohle byla pozvánka tedy na novou sérii. Takže série GT3, asi velmi zajímavá, dramatická soutěž, u nás bude čekat teda někdy v nadcházejících týdnech. Nevím, jestli hnedka už příští týden, uvidíme, možná si dáme zase ten týden třeba pauzu, jako jsme to měli mezi tou minulou sérií. Nechme se překvapit, domluvím se s závodníky a uvidíme. Takže já vám strašně moc děkuju všem závodníkům za neskutečný nesmírný závod. Opravdu to bylo palec hore od samotného začátku až do konce. A děkuju vám, jakožto divákům, že jste sledovali, drželi palce těm lidem, kteří tady bojovali, a doufám, že jste si to užili a že jsem snad vám ten dnešní večer nějakým způsobem odkomentoval, zpříjemnil nejlépe, jak jsem mohl. Takže děkuju všem ještě jednou. Užívejte krásný zbytek večera, užívejte zbytek týdne a sledujte náš Discord, sledujte náš Facebook a uvidíme se zase někdy příště. Díky moc, dobrou a ahoj všem.